tím. Běž. Teď si nás pojďte, jak pojďte zvířata. Ten voják. Pomožte nám! Ahoj, pomožte nám! Nejsilnější jsou určitě ty zážitky z terénu, které místní instruktoři a všichni, kteří se na tom podílejí, připravili opravdu výborně. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří se na organizaci podílejí, protože je to uděláno velmi dobře, velmi profesionálně. Ta náplň kurzu se dobře kombinuje jak praktickou část, tak i teoretickou část, kdy dostaneme nějakou přípravu na učebně, nebo si to vyzkoušíme na nečisto a potom jsme hozeni takhle do terénu, kdy sledujeme nějaký příběh a vlastně plníme jednotlivé úkoly v rámci toho příběhu. V něčem je to stále hra, protože máme tam takové ty chvilky, kdy třeba ve skupině se bavíme třeba spolu a dokážeme z toho dobře vystoupit, ale potom jsou tady ty situace, jako jste třeba viděli teď na tom checkpointu, které vlastně se můžou zdát jako hra, ale ty emoce, které to vzbuzuje, tak jsou docela reálné. Celkově jako počasí je dobré a jsme za něj určitě rádi, protože i tak je kurz dost náročný a ještě kdyby k tomu bylo zhoršené počasí, museli jsme se vypořádávat třeba s deštěm, nebo jak jsme slyšeli v některých ročnících, i nasněžilo, tak asi by to na náladě nepřidalo. A jeden z těch důvodů, proč si stále udržujeme v rámci skupiny nějakou dobrou náladu, tak je prostě i to počasí, protože to je fakt, to nám pomáhá. I přesto, že jsou ty situace simulované, takže je jasné, že prostě potom, když dojde na tu situaci v reálu, takže tam bude nějaký určitě moment překvapení, že ty emoce budou o hodně silnější, že bude tam i nějaký šok a ta reakce se nedá dopředu předvídat, ale dá se určitě dopředu naučit, natrénovat nějaké postupy, které pak člověk začne aplikovat jenom automaticky. A myslím si, že v rámci některých situací už bych minimálně, aspoň po tom odeznění toho úvodního šoku, byl schopen reagovat, že by mě to vlastně, že bych si vzpomenul na to, co mám dělat. Asi by to nebylo hned v tom prvním okamžiku, že tam by určitě přišel ten šok, ale potom v tom druhém okamžiku, kdybych si mohl chvilku vydechnout, tak bych už vlastně věděl, co a jak.